jsem Maki a vítejte do Robloxu tady s Vendou. Čau. Opět si jdeme zahrát modelky, protože je tady update, kdy vlastně musíte sbírat tyhle ty jakože goldové věci a mi se hrozně chce teďka najednou přikat, jo. A upřímně je to příjemný, protože mě svědí nos. No nic, je tady nový obíčko. Ano, to je upravený. To je upravený, já jsem upřímně nevím, jestli jsem to minulý jako vůbec skákala, možná jo, možná ne. Já doufám, že mi dneska půjde úplně všechno, minule mi nešel obličej vlastně v tu první hru. Tak doufám, ježišmena, a neslyším ale zvuky. Takže, co si dáme na sebe? Máme tady momentálně to, že jsme se probudili momentálně teďko, jo? No jasný, takže nějakou rozcuchanou, hlavně si vzít, co je barva kůže. Něco rozcuchanýho, teoreticky, když si člověk vezme pyžamo, tak myslím si, že na tom nic neskazí. Ale... To určitě, no, já právě přemýšlím, co bych si měl vzít. Co by si měl vzít, já sbírám zatím jenom ty tikety a vlastně nic jiného. No, já mám ještě tři, musím. Jo, já taky. Počkej, vlezeme si do tady, nějaký vlasy. Asi něco... Klíďo tohleto, já většinou nosím teďka upřímně, naučila jsem se spát s těma spleteným copánkem na noc, protože mi to přijde takový jako pohodlnější a hlavně mi ty vlasy nikde neterčej nebo tak. A hlavně mi je Venda spíš nezalehne, to je víc takový pohodlnější. Cože? A přijde mi, není tohleto novej, ne, možná jsem to už říkala minule, že to je nový obleče, ale asi pravděpodobně není. Budeme muset si najít nějaký, který není namalovaný, když je to jako po ránu, že jo, takže něco hodně. Já mám ráda tenhle obličej. Já hledám takový ty, tu škrabošku přes oči, že to tady někde bylo. Jo, mám jí. A kde je? Tady, vidíš mě někde? Nebo ne? No nevím, jak vypadáš, ještě, že asi ne. Jaha, zatím mám culíky. Vendo, tady? Jo, no, ano. Tak tady. Ale furt nevím, jak se to dá nahoru. Jo, hele, počkej, tak já to zkusím na to přijít. Preview. Mám to. Vlevo u té tabulky máš takový jako střih jakoby těch šatů, že můžeš, jsou tam nůžky. Jo, takhle. Tak to, tak už to mám na hlavě. To je bylo by cool, to divný, to asi kdybych cool. To měla na očích. Co teďka? No, něco na sebe, že jo? No, chtělo by to. Něco na sebe. Já mám jako, kraťásky v podstatě. Já si asi jako vezmu asi něco taky jako kraťásky. Ale teoreticky jako mohla bych spát v tomhletem. Ale dali bychom tam asi nějaký vzor něčeho, něco jednoduchýho. Jo, tohle světlý je hezký. A teďka teda něco ještě na sebe, aby to bylo... Já jsem spokojený asi s tím, co mám na sobě. Já většinou nosím, jakoby mám nejradši tyhle ty trička, jakože na spaní, že mě je třeba dost nepříjemný mít dlouhý rukáv budíš, ale nemám ráda třeba tílka. Jo, nevím, mě to je hrozně nepříjemný, doufám, že nejsem jediná. Takže to mám tohleto. Bohužel jako na nohy si asi nic moc vzít nemůžem, maximálně ponožky. Kdo spí v ponožkách, jo, je to normální, hodně lidí spí v ponožkách, občas i my s Vendou spíme v ponožkách, teda jenom v zimě. Tak si uděláme hezký komplet tady ponožkový z mého celého outfitu. Teoreticky tu škrabošku bych mohla udělat jinou barvu, protože se mi to teďka nelíbí. Ale zase, když to bude mít všechno stejný, tak to taky hezký jako nebude. To jako ne, no. Ježiš, já si musím hlavně dát tu, musím si dát barvu svůj. Jakože... Barvu sebe, no to by bylo v celku jako dobrý. Teďka ne, by bylo šedivej. Hele, tak jako co? dali byste k tomu ještě něco? Jakože, já nevím, že jo? Jako Vendom, nevím. To asi jako zase mít tam něco připlacený, tak to zase jako ne asi. Jo, jakože něco víc nebo tak. Já vůbec nevím, jaký si mám dát, já jakoby... Teoreticky jako někdo spí jako i se sluchátkama. To je taky pravda, no. Takže mám na sobě sluchátka a tím asi já končím. Je to hodně jednoduchý, nic moc jsme asi nemuseli mít ani jako víc na sobě. Třeba kdyby tam byl nějaký třeba polštář nebo něco takového, to by se mi asi jako líbilo, ale to tam bohužel není. Většina lidí si tady bere škrabošku, pak tady mám, všichni si dávají škrabošku, ale občas to jsou taky jako outfity, že bych to jako asi na sobě neměla. To fakt? Já nevím, jako takový to, že by to třeba mohlo škrtit, být nepříjemný nebo tak.
Já jsem zvědavej, co řekneš na mě. Mhm, to věřím, já upřímně taky. Ale už mi chybí jenom jeden. Je možný, že bude na začátku jakoby v tom labirintu, nebo v té skákačce někde. Já už ani nevím, kolik mě jich chybí, ale nicméně já jsem asi ready. Já už jako nevím, co jiného bych se měl dát na sebe. Já taky. Jako, jestli řekneš, že tohoto, v tomhle tom by si nikdy v životě nespala, tak si myslím, že určitě by si ty zrovna v tomhle tom spala. No myslím si, že v tomhle určitě ne. Myslím si, že ten vršek by asi spadnul. No jako, právě. Když se člověk jako otočí, tak si myslím, že to má dole. Ale no, taky to ještě tak k tomu být nalíčený asi taky není zrovna dvakrát dobrý v tom spát, když máte takhle hodně velký líčení. Jako tohle není špatný. Tohle je hezký, to se mi líbí. Jako má i takový jako hodně znuděný i o jakoby obličeji, takže já dávám asi 4, to se mi jako líbí. Jo, já jsem dal 3, to je hezký. O, pyžamo. Tohle je taky hezký, úplně přesně pyžamo, že to, s dlouhýma ale kalhotama. No, na malování. A tak to dávám 3. To snižu. No, to právě snižu. Že jako, nevím, jestli by spala takhle, no. Jako někdo, mu to, někomu to nevadí, jo, ježišmar, někomu to nevadí, ale asi není to zrovna příjemný pro vaši pleť. Tohle je hodně, jako tohle je asi dobrý styl, já si myslím, že kdo má rád košilky, tak je to asi dobrý. Jo, to jo, to určitě. Ale taky to namalování tam je, no. Ježíš, Beravan mi to vždycky zkazí, chápete to? Je namalovaná, hned už musím dávat o hvězdičku méně, protože přesně. Je nalíčená. Venda, Lukáš. To jsem já. Hele. To má mít poštářek, prosím. Jo, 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 jako chápu. Bude vadit, když ti dám 4? Cože? No dobře, dám ti výjimečně 5, většinou mu ji nedávám, což jako přiznávám. Jako asi jediný, co tak asi jako u toho tílka, i když jako pokud to tílko nemá, není moc volný, tak asi by mi to nevadilo, mě vadí, když se to sundává. Já jsem tady. Oh, a to je hezký, to je hezký, mně se to taky líbí. Takže máš tam 5, prosím. Oh. Takový jako jednoduchý, nemoc barevný pyžamo a tak. Takový to mám, myslím, že i podobný, takže akorát, takže tak. Oh, jo. Tak aha. Někdo to má i takhle, jako no. Jako bejt plešatej, nahatej a šedivej, určitě ano. Tak, nejsme tam s Venou ani jeden. Tak to je pěkně trapný. Na to, že jsme jim dávali vlastně jako 3 hvězdičky a takže ale tak. 4 a 5, to není 4 špatný. A 5, to není až tak špatný. Náhodou lepší něco než drátem do okádu, najít ten poslední tiket. Já mám 8 z 10, co tu je? 9. Byl jsi tady dole? Hele, aha, ono se obličko vždycky mění. Hustý, tak on je náhodou úplně na konci, no, spíš asi ne, co? No, nevidím ho tam, já teďka mám zrovna divnou pozu, já jsem jí nevypla. Hele, nevidím ho tady. Já se spíš trošku bojím, jestli to nebude ve VIPčku, ale to snad ne, a, ne, tak to by to ne, tak to by bylo celkem svinský, ne? To teda. Jako kdyby to bylo jakoby v tom VIPčku. No uvidíme, budeme hledat dál, nebudeme. Na konci to není. Na konci to není, no. Jestli tady to není třeba někde zastrčený, víš, třeba, nevím. Ale vypadá to jako, že tady asi to není. Těžko říct. Těžko říct, radši jsem došla i za to, ale taky to tam není. Tady taky nemůžu za to, sakra. Špatné to. Tak, co tu máme? Jo, jakože záporačka. Takže něco tmavýho. Je, tyhle jsou hezký. Mohla bych si vlastně všechno sundat, jo. Mě třeba mrzí, že tady i tak věci jsou strašně jakoby za robuxy, jo. Třeba tyhle ty, na který jsem klikala, tenhle ten koutek je za robuxy. A třeba nechápu, proč to teda není třeba v tom VIPčku. No, je to takový trochu divný, že aby to dali jako i jako tomu daný, no těm lidem, bys mohl taky koupit, no. Jako jo, ale tyjo, teďka pak záleží, jestli to máš koupený jenom jednou, anebo pak jako po každý. Hele, já teda žádnej ten tix už najít teda nemůžu, tak pojďme se do toho teda nějak vrhnout, no. Já možná zkusím využít nějaký special věci, nebo já nevím tady, no. Oh, to bylo fajn. Oh. Mně se líbí tohleto. Se mi pak líbilo tohleto, něco trošku jinýho barevně. Knoflíčky jsme dali jiný. Jsi jako nemoc tmavý bych to nechtěla. Nechceš to dělat tmavý, jo? No já jako nechci to dělat úplně tmavý. O, tohle se mi líbí, tohle je hezký. Tohle je hezký, možná bych měla asi změnit i obličej, protože ho nechci jako dvakrát za sebou a hlavně vlasy. Máš, že to je ten nikdo na sebe no. Dal
no, úplně takový divný normální outfit, úplně vůbec se k tomu nehodí, no a nevadí. Záporačka, co byste měli za líčení, takový asi hodně výraznější, ne, bych řekla, asi tohle to se mi líbí. Asi jo. Tohle to, jako mám i piercing, ten bych asi normálně neměla, ještě vlasy. Co za vlasy? Mají většinou dlouhý nebo krátký? Je, že tady můžete i přidávat takhle tu ofinu. Jak to vypadá? Já si myslím, že jako v celku dobře, ne? Patří to k sobě? Hej, myslím si, že dobrý. Máky, jsem celkem zvědavej, co udělá rotující pivo, protože se právě připojil. No, jak máš ještě hodně času. Teďka by je to chtěl asi nějaký boty. A viděla bych to na tyhle ty boty v černý. Se třpitkama. Ne, to je moc. Jenom tyhle ty třpitky bychom tam dali. Ať to není úplně, jako ono to sice není vidět, jo, ale jsou tam třpitky. Možná jako i kdybychom dali třeba tmavší, tak by tak možná bylo i hezký. Tohle by se mi líbilo asi, nevím, k čemu to je. Marble textura, ale to se mi líbí třeba na těch brejlích. Terecky by bylo, a škoda, že tady to přesadujou ty kozy, jinak by se mi to asi taky líbilo. Tak nevadím. Váže tady někdo dělá motýlka, nebo něco v tom smyslu. Motýlka? Motýlka, ano. Já nevím, já jsem asi skončila. Asi jsem udělala nejvíc černý outfit, kdy jsem kdy nějaký udělala. Jako víc, dobře. Černějšího jsem asi neměla. Možná bych mohla mít ještě tohleto, ale to bychom dali teda do bílý, ať to tam vynikne, super. Možná jenom jako takhle už doplňky na ruku a tak. Tartský náušice, no. Asi ne, tohle by to chtělo. Já už to, bunty. No. Já už to tady dávám jenom dohromady a jako zatím se mi to líbí, no. Jako... Vypadám velmi zajímavě. Já nevím. Jako ta týpka, co tady má na sobě teda, nevím, ty křídla, tak to je fakt ty divný. Ty křídla, to je divný, že jo? Nevím, to bych si na sebe nedal nikdy. Ale a je tady jako druhá, jako co má křídla. Tady dvě, který má křídla. Ty jako mě zaráží, kde ten tiket. Mani jsem prošla teďka snad celou mapu. Jo, já taky vůbec nevím. Ty jako fakt nevím. Pokud jste našli všech 10, tak můžete napsat, kde se nachází ten poslední. Jako ve VIPčku. Se tam chci jenom nakouknout. Takhle. A je větší, je prostornější, ale nevidím ho. Udělali ho taky nový. No nevadí. Ještě pár sekund. S tím by to chtěl kabelku. Mám jeden Titix, našel jsem ho tady úplně, náhodou, ještě jenom jeden, už mi zbývá, ale nevím kde je vůbec. Dost mi to ale štve teda, ne, že ne? To se nedivím. Já jsem asi ready, jenom teda nevím, jako jsem si myslel, že mám nějaký dekor, nějaký bonus, že si ještě vezmu, ale nemám nic. Pěkně mi to ale štve. Jako mě štve taky, že jsme nenašli ten desátý, poslední, protože to je fakt kousek. No, tak. Jsem taky zvědavej na tvojí... Jako? No. Aha, ona je jakože zloba. Ale tak jako to je zajímavý. To asi jo. Já mám 3. Ne, úplně taky. Mě to neoslnilo, ale je to zajímavý v tom smyslu, že to jakoby vzala v tomhletom smyslu. Jako záporačka, jakože to. Tohle má být asi ze... Cruella. Ano, Cruella ze 101 Dalmatinů, dám úplně to stejný trojku. Protože okay. Vlastně se to dá jako... Vlastně se to dá pojmout tak, i tak, jak jsme to pochopili my. Rozumím. Ne, pojďme pokračovat dál, kde kitty, dobře, to je jak kdyby šlo něco vyloupit, no. Vykrádat, ale jako i takhle by se to dalo jako pochopit. Teďka hlasuju vždycky k trojce, protože jako by vlastně to pochopili svým způsobem. Ano. Tahle ta poloha je fakt divná, když ty jako lehnou. Ježišmarja, co je tohle? A tohle jako taky, jako jo. Je spíš jak emo. No, ale jako taková ta... pojetí zlej motýl, nebo zlá bíla, nebo něco takového. Ale i tak, to se mi vůbec nelíbí, já jsem byla 2. Jako mně se nelíbí ty vlasy. No ty taky právě, ale i ty... Nevím. Tak, Venda. Ty jo, Vendo, tak tohle se musí nechat. Tohle vypadá jak takový ty... No já jsem to pojel jako Harley, ale jakože... No, dalo by se taky říct. To jsem ani nevěděl, že tam jsou takovýhle vlasy. Já jsem si teďko na jednozvičení nic získal díky tomu, že jsem dal kód, já ti to pak pošlu. Ty parchante! No, ale ty máš taky pěknou.
Velmi pěkné. Že jo, já si myslím, že taky dobrý. Hej, mně se taky líbí. Já jsem mi doplnila vlastně, on tam byl ten culík a ten se mi vždycky jako nelíbil. A k tomu jsem vlastně pak přidala ofinku vepředu, au, ty vlasy. A líbilo se mi to. Ano, tohle je monster, podle mě, podle nějaký monster panenky. A upír napsala taky. Ale je to hezký, krom teda těch růžových pomponů, nebo co to je. Jo, kdyby byly asi ty tmavě červený, tak by to bylo hezčí. To teda, takže kvůli těm růžovým jsem dal trojku, jinak bych dal čtyři, no, škoda. OK. Tak pravděpodobně tam já nebudu, možná Venda. Jo, Venda je třetí, jako musí se fakt nechat, že to se ti povedlo. OK, tak to jsem rád, že... Ale ten motýl se mi teda nelíbil. Nevadí. Venda mi pak řekneš tam pak kód? Jo, řeknu ti ho pak. Dobře. No nic, já to tady nebudu zdržovat. Bohužel poslední týkaz jsme nenašli, pokud jste ho našli vy, tak gratuluju a mohli byste mi to napsat. Takže tak, my si uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.